Minutky ze dne 12. červen, června lidi a dneska jde do toho čím tak, jak můžete vidět, je venku mega zataženo, tma jak v ruském filmu. Jinak bude, jinak včera jsem lidi, což byl skutek, byl nehoupý středa, středa vlastně to bylo, se nemilím, tak jsem lidi na nákupu v Albertě v Kauflandě, plus ještě jsem se byl lidi na práci v Kauflandě, tak doufám, to vyjde, uvidíme. A tak nějak, jinak vás ve čtvrtek, což je dneska vlastně točím, tak vás bude čekat na soutěž, doufám, se to nahraje, protože nevím, jestli nevypadne internet, přitom nebou se, protože přece jenom elektřina blbne, takže tak, uvidíme. Tady takhle nějak a my se vidíme u další minutky dnešní a jestli vám video líbí, čeho chtěla, jak se na kanále vedejte odběr, dílejte, lajkujte a čau.